Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jako každé druhé úterý, je váš oblíbený i náš oblíbený komentátor, vojenský analytik, pan Martin Koller. Pane Kollere, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer všem, jako vždy. Já bych chtěl jenom, vážení posluchači, upozornit, že na chalupě pana Kollera zádí bouřka, takže je možný, že bude vypadávat Skype, takže bychom to vždycky zase nahodili, tak neodcházejte od počítačů. Možná, že to bude slyšet i v mikrofonu. Ano. Pane Kollere, českou veřejností v podstatě teďka hýbá ta, řekl bych, velmi úspěšná demonstrace 9. tedy v sobotu na Václaváku, a tam ty odhady tě policie a novinářů, myslím, že tam bylo 70 tisíc, si myslím, že jsou velice podhodnocené. Já bych řekl, že tam bylo podle toho srovnání těch fotografií, když jsem viděl milionu chvílek a teď, takže tam bylo moc, že tam bylo hodně přes 100 tisíc lidí. Jak jste to viděl vy? Já nevím, já jsem dostal informaci, že tam bylo možná až 150 tisíc lidí, protože plný Václavák plus kraje přilehlých ulic, to je 200 tisíc lidí. Hmm. Takže těch 150 tam klidně být mohlo. Záleží na tom, jak byli na sobě natlačeni, nenatlačeni, ale je to, řekněme, horní odhad, ale je to možné. Takže to byla velmi úspěšná a demonstrace, ale hlavně, jak vidíte to, že ta demonstrace v podstatě neměla ani tak žádný jiný náboj, než vyjádření té veřejnosti, to obrovské masy lidí, nevůli vůči této Fialově vládě. A co říkáte tomu, že Fiala opakovaně prohlásil, že jak organizátoři, tak těch 140-150 tisíc lidí byli proruští trolové? Fiala začíná působit v podstatě komicky. Celý jeho projev, když vidíme, tak to je taková vystrašená arogance a podle zánici zákům. A on vlastně nemá vůbec žádný jiný argument, než někoho obvinovat z toho, že je ruský agent, a já nevím, jestli používá přímo název ruský troll, ale nějaké proruské existence, já nevím, co všechno. Ne, i skutečně on jako politik působí dojmem doslova ubohým, řekněme si to na rovinu. Jo, to jako tak ubohého premiéra jsme tady ještě neměli, a to Sobotka byl velký ubožák a Babiš velký podvodník, to všecko ano, ale jako to, co předvádí pan Fiala, to je úplné zoufalství. Jako já nechápu, jak tento člověk mohl být rektorem na univerzitě. To je jedinečný doklad úpadku našeho školství, teda minimálně v Brně. To je hrůza. Je to hrůza, ale my jsme oba dva pamětníci. Nepamatujete se náhodou, já se na to pamatuju velice dobře, když byly demonstrace po 17. listopadu na Václaváku, jak vystoupil tehdejší generální tajemník ústředního výboru komunistické strany Miloš Jakeš, říkalo se mu Milouš, s projevem, kde tvrdil, že to nejsou čeští lidé, ale že jsou to všechno imperialističtí agenti ovlivnění Západem, kteří tohleto vyvolali. Není to stejné v opačném gardu? Tak samozřejmě ta rétorika je stejně ubohá. No a zase musíme si připomenout to, co už já jsem tady svého času říkal. Značná část rodin našich politiků pochází z rodin, které byly kdysi agenty Sicherheitsdienstu, Gestapa, ruské KGB, NKVD, takže ty manýry jsou v podstatě totalitní a zůstávají tam. Co víme o rodině pana Fialy? Nekupovali si náhodou za války lístky a nasledování poprav českých vlastenců, jak se dělo v Brně? To nevím, ale... No, ale jako takových lidí tam z toho Brněnska, že tam vidíme vícero, a to jsou lidé, kteří úplně zuřivě protlačují posluhování německé EU, a za druhé, a na to Fiala má neziskovku, které se valí desítky milionů korun ročně, což mu určitě výrazně zvyšuje životní úroveň.
No tak jako tito lidé mají jediný sen vrátit se jako ponížení slouhové do jakési repliky bývalého Rakousko-Uherska. Což byl, jak známo, žalář národů. Dneska nám propaganda tvrdí, že jaký to byl skvělý život a že to byl zlatý věk čerta starého, to byl zlatý věk. Z německých fabrik vyhazovali české dělníky, když mluvili česky ve Škodovce. Platili pokutu, když promluvili česky čeští dělníci. Takový to byl úžasný stát, to Rakousko-Uhersko. Nakonec nás zatáhli do naprosto stupidní první světové války. Kolik tam padlo našich lidí, kolik tady bylo sirotků a tak dále. Rakousko-Uhersko bylo žalář národů, bylo to svinstvo a dneska to, ta teorie té podunajské monarchie není nic jiného než podvod pangermánů německých, kteří přes Rakousko chtějí opět zotročit národy od, na, západ, pardon, na východ od německých hranic. To no, už tady všechno bylo. Máte pravdu, protože na první světové válku jsou pomníky padlých skoro v každé vesnici, protože jich bylo strašně moc těch vojáků, kteří padli. A to nemyslím jenom v barvách proti rakouské koalice, ale i padly strašně spousta našich vojáků, padlo v uniformách Rakouska a Uherska. Dokonce jsem se dočetl, a vy jste odborník, vy to budete ještě vědět, že naši vojáci v Itálii, rakousko-uherští tedy, tak projevovali enormní bojový zápal při bojích proti nepříteli. No to se tvrdí, ale to je zase lež, protože ono se řekne ten olomoucký pluk, jak hrdině bojoval za císaře pána. A když se podíváte na složení národnostní olomouckého pluku, tak zjistíte, že tam bylo 80% Němců. Ano, jednalo se o ten olomoucký pluk, ano, já jsem no, to četl. No, to je četl. Ono, no, tam výrazná většina vojáků byli Němci, to nebyli naši vojáci, to byli Němci. No, jdeme do současnosti, vrátím se k té Fialově vládě. Pane Kollere, dostal jsem informaci o tom, ono se to už šušká díl a už před časem, dlouho před tou demonstrací, nějaký člen ODS Libereckého kraje, myslím, že se jmenuje Minčič, tak napsal panu... Typicky české jméno. Ano, napsal panu předsedovi ODS Fialovi otevřený dopis, aby vypadnul z vedení ODS i ze státu, z vedení státu, protože je naprosto neschopný a vede stát do záhuby. Nezdá se vám. A na druhou stranu jsem dostal Na druhou stranu ovšem se divím, že tento člověk v první řadě nevystoupil z ODS. To nevím, to jsem já jenom říkám fakta. Já když jsem viděl Svinčík v ČSSD, tak jsem neváhal a vystoupil jsem. To jsme byli dva, já jsem tam byl taky. No tam bylo víc lidí, že jo? Ano, já jsem tam vstoupil taky ještě za Zemana, když tvrdil, že je to strana pro spodních 10 milionů, no a potom... Jo, to možná tam... byla jakž tak za Zemana, ale rozhodně už nebyla za Sobotky, o Hamáčkovi a spol, to už vůbec není o čem se bavit. To že? Už jsem tam nebyl, já jsem vypadl za Sobotky. Jakmile se dostal Sobotka do čela, tak jsem vypadl. Ale teď jsem se taky dozvěděl, a nemám to samozřejmě ověřený, že Don Pablo, takto ministr spravedlnosti Blažek z ODS, tak chystá jakýsi vnitrostranický puč a začíná se obklopovat odborníky na energetiku a na ekonomiku a tak dále. Nechystá se uprostřed té koalice, pěti koalice, podle vašeho názoru, to, co je velice nutné, teda odstranit naprosto neschopného nebo na druhé straně všeho schopného premiéra Fialy? Já bych řekl, že se chystá šaškárna na lidi. Nejlépe ještě před volbami, aby je dobře zmátli, protože jako jestli si někdo myslí, že člověk, který je 20 let členem ODS, nebude podlézat cizáckým zájmům, myslím teda vedení ODS, upozorňuji, že na těch nižších postech se najdou slušní lidi, já je znám.
ale Blažek patří k vedení ODS dlouhodobě, takže podle mého názoru je to šaškárna, vytírání zraku voličům, komedie, která má zachránit ODS a tím pádem zachránit její politiku. Maximálně tam budou žvanit, vymýšlet milion různých nápadů, jak zlevní elektřinu a jak budou lidem vyplácet peníze, které si vypůjčí v cizině. Když se podíváme na realitu, tak 70 milionů dali lichvářům na německé burze v Lipsku, že dalších 70 miliard, jestli už je nedali, tak je chtějí dát našemu lichváři Křetínskému. Jako tady vidím tu politiku reálnou. Rozhazují se miliardy a pak se objeví šéf KDU ČSL a vykládá, jak budou tedy lidem dávat ty žebračenky na elektřinu, takže ono to vypadne tak, že lidem zdraží elektřinu o 100 tisíc ročně, dají jim 10 tisíc zpátky a budou chtít, aby jim líbali ruce, ne. Jediná cesta je odchod z lipské burzy. A další, co je třeba si připomenout, že my elektřinu vyrábíme z 50% z českého uhlí, jo, a to patří teda lidem typu Křetínského, a když teda jsou všichni tak bojovní a máme ten krizový stav, tak proč neudělají to tež, co udělali Spojené státy za druhé světové války? Podřídit doly státní kontrole a Křetínský, ať se zbalí a vypadne, dokud nebude krizový stav pryč. Jenom, ale to že samozřejmě udělat nemůžou, když mu lezou do řiti, že? A určitě to nedělají zadarmo. Přesně tak. Já bych taky řekl, že pan Fiala má do Franka Theodora Roosevelta, Delanoho Roosevelta tedy, moc a moc daleko. No tak tam snad ani srovnání není možné, že? Právě. Jo, ale tady vidíme tu prolhanost, tu špinavost. Kdybychom odešli z lipské burzy, tak nám spadne cena elektřiny zpátky na téměř, říkám téměř, do období, kdy teda byla, řekněme, někdy v roce 2000, řekněme 20 nebo 21 a bylo by vyřešeno. Jako to tady omílali xkrát odborníci u Standy Novotného na O čem se mlčí, tam chce opravdu si to poslechnout, co ti lidé vykládali, co jsme se od nich dozvěděli. Babiš v době, kdy šéfoval vládě a měl teda na pozici premiéra Šaška Sobotku, no tak Babiš zamítl stavbu dvou bloků Temelína. A kdyby ty dva bloky Temelína se postavily, dneska už mohly běžet a jenom tyhle dva bloky mohly zajistit českou elektřinu pro všechny české domácnosti. Tak. Další, co je Babišův podvodný komediant Havlíček, který odmítl odejít z lipské burzy. Dneska žvaní a hrajou komedii a dělají z lidí blbce. Slibujou zase, že bude líp. Já když vidím Nachera v Praze, na každém rohu je plakát za Nachera, bude líp. Já bych řekl, že Nacher se bude mít líp a my na tom budeme úplně stejně. Protože Babiš je úplně stejný slouha cizáku jako Fiala a jsou domluvený, je to jenom komedie. Protože Fiala za něj dělá špinavou práci. Aby se mohl Babiš vrátit jako spasitel národa a ti, co mu líbají ruce a olizují zadek s prominutím, a ti budou zase jásat nad tím, že se vrátil spasitel a ono se vlastně vůbec nic nezmění. Tak já, pokud mám informace, tak on se chce vrátit, samozřejmě ale na funkci prezidenta, i když jí nevohlásil tu kandidaturu, ale už dělá tu trasu nebo tu túru potom po republice. No ale jako prezident on má velice omezené pravomoci zasahovat. Takže žádné z tohoto hlediska. Přesně tak. Takže to je zase jenom komedie na blbce. Já bych řekl, pane Kolere, a to by mě zajímal váš názor, že on usiluje o toho prezidenta z jednoho prostého důvodu. A tím důvodem je doživotní imunita. Podívejte se, doživotní imunita je hezká věc, ale na to vám stačí jedno hlasování v parlamentu a je po doživotní imunitě. To je pravda. Jo, to jako to není nic, co mu musí zůstat, jenomže Babiš z tohle hlediska nemá problém. Babiš si prostě uteče, když bude nejhůř do Švýcarska nebo do Izraele a ty ho nikdy nevydají. Ano, ale vrátíme se k té demonstraci. Jak jste hodnotil ten ohromný, řekl bych, zájem lidí vyjádřit odpor vůči této vládě? No tak ono je to odpor vůči tomu, co se tady děje, nejenom těch pár měsíců. Zase si připomeňme, že hlavní podíl na těch vysokých cenách mají Babiš a Havlíček, že? Ti za to můžou a mohli u něco ovlivnit už dávno.
že to není, no, to není tím, že by to Fiala způsobil. Fiala udělal přesný opak toho, co sliboval. Když se vzpomínám, když si můžeme vzpomenout, není to tak dlouho, visely obrovské plakáty, byly tam Fiala, že jo, Pekariová a ten, jak se jmenuje? Ne. Rakušan. Ne. Stanjura. KDU-ČSL. Jurečka. Jurečka, myslím, že to bylo takhle, nevím, jestli nekecám. Pro mě jsou všichni v podstatě stejní. Ale tam bylo napsáno obrovskými písmeny změna. Tak kde ta změna je? Oni pokračují přesně v té politice Babiše. Žádná změna se nekoná. Já bych řekl, že se koná ta změna, pane Kolere. Oni totiž to vzali do toho pekla s kratkou. Ne, oni udělali to, co museli, co mají nařízený z ciziny, a proto Babiš je nechal taky vládnout, protože za něj udělají tu špinavou práci. To je to, co já jsem přece říkal už před volbama. Ano, to, na to jste říkal. Víte, co mě ale zarazilo na té demonstraci? Já totiž tvrdím jednu věc, že tam měl zaznít, zazněli tam spoustu výborných projevů, hlavně těch odborníků, kteří tam... Já to s prominutím řeknu takhle. Ta demonstrace měla být nepolitická. To je můj názor a nejenom můj. Tam měli vystoupit pouze odborníci. Protože o jejich názor tam šlo. Ta demonstrace de facto měla dát lidem informaci k tomu, že jsou naštvaní do budoucna, protože jinak to je, je to paráda, je to obrovský úspěch, že se ti lidé sešli, ale 50% toho úspěchu je s prominutím blbost a neschopnost Fialy a jeho banderovců. Protože kdyby oni nedělali to, co dělají, tak by lidi nebyli naštvaní, na žádnou demonstraci by nešli. Ano, a právě proto jsem chtěl říct, že jsem tam nezaznamenal jeden jediný projev, který by, a to není výtka, to je jenom moje nešťastné zjištění, že tam nikdo neřekl, že ta změna by mohla a měla nastat už těmi nadcházejícími volbami, kdyby měli tito kandidáti ze všech obcí a měst pětikolky být vymeteni na smetiště hněji dějin. Šestikolky, pane. Šestikolky, ano, máte pravdu. Šéfem vozidla je Babiš. Ano, ano, ano. Jako Fiala je pouze ten řidič se šaškovskou čepicí, který si myslí, že je šéfem, ale není. A přitom tohle nezaznělo. Já jsem no to tam... ale tam to je zásadní problém, protože takhle v té demonstraci nebylo řečeno, co dál. No ano, nebyla... To je zásadní problém a já jsem se domníval, že druhá demonstrace bude ještě před volbama, protože po volbách už to, jako to je takové plácnutí do vody. Ona má být ještě 29. do 29. dali... nebo do 25. dala ta demonstrace, nebo ty pořadatelé dali ultimátum vládě, aby odstoupila, jinak, že budou na nátlakové akce. Ale... Co je nátlaková akce? No to ne, i třeba generální stávka. Ale která, generální stávku nedokážou nikdy vyvolat. Jenže se sešli odborářský sbosové a vyjádřili nespokojenost, ku podivu i pan Středula to vyjádřil, což se no byl tak velice... potřebuje zachránit ČSSD, řekněme to takhle, to je komedie. Opět, Středula není nic jiného než nominant ČSSD, který se pokouší jejich zkrachovalou stranu podvodníků zachránit. O tom to je, jenomže si musíme připomenout jeden zásadní fakt. Odbory jsou tak profláknuté, že už na někde kdo kašle. Protože dneska už je to jenom parta korytářů, který hlavně dobře žijou z toho, že jim odboráři platí příspěvky a že jim, že jim přispívá zároveň stát. Dneska jsou odbory úplně něco jiné, než byly v dobách první republiky. Dneska to připomíná hodně ty socialistické odbory, kde se taky měli všichni výborně a rozdávali akorát lísky do divadla na sovětské inscenace. Jo, a jsem tam něco na nějaký fotbalový zápas do poslední řady, něco na odborářské dovolené, ale byl velký rozdíl, jestli jste dostal nějakou odborářskou dovolenou na chatě, kde nebyl ani záchod, anebo jestli jste dostal jako panstvo odborářskou dovolenou v Egyptě nebo v Jugoslávii. Jo. Takže on už tehdy byly ty odbory velký podfuk. Já osobně jsem z odboru vystoupil už v 90. letech, že jsem došel k názoru, že v dnešní době to nemá hlavu a patu.
co jediný a poslední velký tah odborů byl Richard Falber, který dostal lidi taky na Václavák a dostal je do takového varu, že Klausova vláda odstoupila. To byl poslední velký tah odborů a od té doby už máme v odborech jenom šašky. Já jsem teda, abych se přiznal, v odborech nikdy nebyl. No já jsem v nich být musel, jakožto státní zaměstnanec. Já jsem nikdy státním zaměstnancem nebyl, ale v ROH jsem nikdy nebyl. Nicméně se domníváte, pane Kollere, že ta snaha o spolupráci těch organizátorů té demonstrace a představitelů odborů k vyvolání generální stávky bude neúspěšná, anebo se to povede? Já myslím, že může dojít nějaké částečné stávce některých podniků, hlavně teda podniků, kde teda má majoritu stát, ale dost pochybuju, že dojde ke stávce v soukromých firmách. Já se toho také obávám, protože už tady jednou takové náznaky byly. A jestli budou stávkovat ministerští úředníci, tak to nikoho nevzruší a ti stávkovat nebudou, protože se budou brát bát o koryta. Ano, ono tady už jednou to bylo a ti zaměstnanci, nepovedlo se to, protože oni řekli, že jakmile půjdou, bude to oborová stávka, že ti soukromí vlastníci těch firem řekli, kdo bude stávkovat, a druhý den nechodí do práce. Lidi si to rozmysleli, protože bez práce by se neuživili, že jo? No, tak jako mohli být třeba dělat neziskovky k Fialovi, tam nemusí dělat nic. No, nebo je stačí, když opěvují německé okupanty nebo rakouské okupanty, teda přesně řečeno, ono Rakousko není, jak stále opakují nic jiného než bavorská východní marka, jak je pak Rakousko. Že, ale jako tady je skutečně třeba si uvědomit, že situace se velmi změnila i od těch dob Richarda Falbra. A ano, je tady snaha o velké akce, ale jde o to, jak se to podaří zorganizovat. To já si netroufám hodnotit, ale nevěřím tomu, že by se podařilo vyvolat generální stávku. Nevěřím. Já bych si to moc přál, aby byl takový nátlak na vládu, aby dala demisi, aby byly předčasné volby, jenomže... No a kdo je vyhraje? No právě. Vyhraje Babiš, takže se nic nezmění. Takže v podstatě to je ztracený. Tady máme nedostatek parlamentních, nebo nedostatek, řekněme, parlamentních křesel z hlediska vlastenecké politiky. Máme jedinou stranu s vlasteneckým programem. Ať má kdo rád nebo nemá rád pana Okamuru, ale je to jediná strana s vlasteneckým programem. Jinou nemáme a má blbých asi 10% hlasů. No tak pokud lidé budou neustále vyhazovat hlasy pro všechny možné pitomce, podvodníky, zaplacené agenty, Bůh ví koho, je úplně jedno, jestli to bude pan bývalý elitní policista nebo nějaká soudružka, která si okupovala nějakou alianci, nebo nějaký posluha pražské havlérky, který zradil SPD, no tak se nikdy nikam nedostaneme. Šlachta, Vítová nebo Volný, to prostě není řešení. To jsou lidé, kteří to nikdy nikam nepřivedou v této zemi a nikdy neprosadí to, aby se dostali do parlamentu. To je katastrofa. Tady je třeba se držet, ať se říkám komu, kdo líbí nebo ne, parlamentních stran a případně posílit toho, kdo má budoucnost, a budoucnost má ten, kdo neposluhuje cizákům, kdo není slouha Babiše, o těch ostatních nemá cenu se bavit a můžeme se pak bavit někde o ČSSD, ovšem tam by se museli totálně přerodit, museli by vyhnat celou tu bandu, počínaje Petříčkem a Hamáčkem a já nevím, Špidlou, Urbanem a podobně. A to ty ještě v KSČM, kde by musela zmizet ta parta Konečné, která to tam ovládá. Vemte si, že komunisti se dneska dopracovali tak daleko. Já jsem se s nima dostavil doslova do konfliktu. Oni nechtějí odejít z Evropské unie a žvaní něco o tom, že jejich cílem je získat pro nás, jak oni to nazvali, pro boha, důstojnější pozici v Evropské unii. To spíš americký černoch v Louisianě v 50. letech 19. století se mohl stát majitelem plantážnického sídla, než by se tohle realizovalo. A s takovouhle hovadinou vedení KSČM oblbuje lidi. Navíc, když tady byl nedávno kancléř nový Olaf
Scholz, kde tady s Fialou projednával za jeho souhlasu, podotýkám, bez jakékoliv námitky ze strany vlády, že by se z Evropské unie mělo vyřadit ono hlasování ve shodě, to znamená právo veta pro malé státy, ale že by se mělo změnit ve hlasování většinové. To znamená, že a oni ti naši šašci na to přikyvovali, přičemž to by znamenalo, že... máme německo-francouzskou diktaturu. Přesně tak. On si totiž málo kdo uvědomuje, že jaksi nemá každý stát jeden hlas. No ano, to je podle počtu obyvatel, tak je tam tak, podle... To znamená, že Německo a Francie případně mají teda ty své satelitní kašpary typu Belgie, Nizozemsko a tak dále, což si ten střed Anglie naštěstí odešla. Jo, no tak tím pádem oni mají takovou majoritu, že si můžou v podstatě dělat, co chtějí. A jsme přesně tam, že tu koloniální porobu budeme mít ještě zabetonovanou tímhle. Tak teď jdeme na další věc. Jak víme, vymetli premiéra Johnsona, který je osobní kamarád Zelenského. No a teď tam byli dva kandidáti, nějaký takový člověk, který není původem běloch, a to není pejorativní, to je konstatování faktu, a nebo tam byla 47-letá dáma, o níž nevím, jestli vůbec má děti, a ta se jmenuje Trasová. To je téměř předpoklad ano, v některých vládách Evropské unie. Ona se jmenuje Trasová. A pane Kolere, všim jste si, jak je čeština nádherný jazyk? Ono se to totiž píše Trusová. Jo, čte se to Trasová. A předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen, tak česky to vypadá jako Ursula von der Leyno. Nemáme tu naší řeč opravdu nádhernou? No, to je sice hezký, ale ať se jmenují, jak chtějí, ale měli by dělat něco, co má hlavu a patu. A no mělo právě. By to být k užitku jaksi lidí, kteří zde žijou. A to se neděje. Paní Trasová totiž, když tam měla ty projevu, tak prohlásila ve shodě s Borisem Johnsonem, ve shodě, že by se měli Britové připravit na eventualitu otevřené války s Ruskou federací, přičemž ona prohlásila, že jako premiérka by neváhala v případě potřeby zmáčknout ono červené jaderné tlačítko. Já když jsem to četl, protože jsem to neviděl někde v televizi, nebo to já se ani nedívám, ale četl jsem to na internetu, tak mě polila hrůza. V podstatě ona, tato dáma, v uvozovkách dáma, prohlásila, že pokud Rusko se nestáhne, neotevře svý brány do Kořan s nápisem vyžerte si naše nerostné bohatství, je zničte nás. Takže, udělejte si z nás otroky. Ano, udělejte si z nás otroky, tak vyhrožují jaderným tlačítkem. Přičemž já se zeptám, dá se srovnávat jaderný potenciál Velké Británie s jaderným potenciálem Ruské federace vůbec? A tak samozřejmě, že ne, to je první věc. Británie je vůbec v složité pozici, protože se z ní stala postupně vyložená kolonie Spojených států. Když se podíváme, tam i ta rasová politika a tak dále, to je naprostá katastrofa. Jako Británie je v rozkladu, ta umírá. Ano. To si můžeme říct na rovinu, tam je konec. To je jako takhle to tam nějak podle těch lichvářských snů by mělo vypadat asi v celé Evropě. Že nám tady budou vládnout přivandrovalci, no nakonec, že nemusí být přivandrovalec jenom barevný. Ano. Když to řekneme na rovinu. Jo, to je zajímavý, že vždycky, když je někde rozklad a svinstvo, tak zjistí, že tam vládne cizák. Jo, taky je to slavné české přísloví, běda těm, kterým cizák vládne. Ano. Podivuje, jak si naši občané, obzvláště tedy mnozí důchodci, už patrně přestali vůbec používat mozek na toto přísloví dávno zapomněli, taky na to doplácíme, že...
No, ale já to vidím asi takhle. Ona, Británie v tomto případě by byla zase jenom tím zástupným šaškem Spojených států. To je první věc, že to není válka Británie s Ruskem. Za druhé, Británie je stát, který by dopadl příšerným způsobem z tohoto hlediska, protože to je země industrializovaná s velkými městy. Tam by stačilo málo a Británie by byla úplně vyřízená. To není ani třeba si představovat Londýn jako sutiny, vedle kterých by německé bombardování v roce 1941 bylo úplná legrace. Ale tady se musíme podívat, že to je stát, který je skutečně závislý na dovozu energetických surovin. Je to stát, kde jsou hodně popředu v řadě věcí, ale na druhé straně je to stát, který v něčem připomíná i Spojené státy, třeba s určitou zaostalostí z hlediska infrastruktury. Já si nedovedu představit Británii po jaderném útoku. Oni nemají kam ustoupit. Nemají, do vody. A navíc už to bylo vidět za druhé války, jak jim ta německá blokáda dělala šílené problémy, protože jsou stoprocentně závislí na dovozu ropy. A na dneska... Stoprocentně ne, oni mají ty vrty u Skotska. Jako no, to je pár. Až takhle ne. No, ještě jim to funguje, ale údajně jim tam teda těžba silně klesá. To je první věc. A druhá věc, jako ono, když tam pak jako 100 milionů nebo 50 milionů Britů, pardon, abych to nepřehnal, aby nebylo víc mrtvých než živých. Takže řekněme, když by 50 milionů Britů padlo za oběť jaderné válce, no tak už by zase ta spotřeba nebyla tak velká. Možná, že i to je záměr. Já mám z této paní Trasové opravdu hrůzu. Myslíte si, že to byly jenom velkohubé prohlášení, aby se dostala do křesla premiérky a aby napodobovala tou tvrdostí železnou Lady Thatcherovou? No pozor, železná Lady Thatcherová takhle blbá zdaleka nebyla. No to víte, železná, že nebyla. Železná Lady Thatcherová například byla výrazně proti sjednocení Německa. A ano, a proti vzniku Evropské unie tohoto typu. Takže jako Thatcherová jako byla sice hrozná baba, řekněme si to na rovinu, ale na druhé straně jako nebyla blbá a pochopila, co jsou britské zájmy, a britský zájem není jaderná válka. Já jsem zatím nečetl reakci ruské strany na prohlášení té Trasové. Já bych to řekl asi takhle, že vám skáču do řeči, ono je to úplně jedno. Protože Rusové musí být připraveni na to, že Evropská unie se snaží o jedno. Vytvořit mezi lidmi takovou atmosféru, že budou ochotní jít do jaderné války proti Rusku a nechat se povraždit jenom kvůli bandě banderovců a lichvářů, kteří ovládají Ukrajinu. Jako teda zástupný problém. Ano, o ty Ukrajince vůbec nejde. Řekněme si to na rovinu. O ty nikomu nejde, ty na ty kašlou. Pro ty je to jenom kanonen futr, který se má zabíjet z Rusy. Jinak na ně kašlou a jsou jim dobří akorát jako otroci. Tady jde v podstatě od samého začátku, ale už 200 let, o ruské nerostné bohatství, o nic jiného tam nejde. A proto ty neustálý útoky, ono to jde už od Napoleona přes... No tak první... Napoleon, pozor, Napoleon to bylo trošku něčem jiném. Rusko totiž porušilo dohodu o kontinentální blokádě proti Anglii. A Napoleon chtěl prosadit kontinentální blokádu, mimo jiné základem kontinentální blokády byl dovoz strategického materiálu, což bylo dříví na britské válečné loďstva. Z toho šla značná část Ruska. Takže to, co udělal Napoleon, bylo v podstatě rozumné a jemu asi nešlo o to, aby kupoval Rusko. Takový blázen zase Napoleon nebyl. Jako když se člověk podívá na jeho tvorbu, na jeho zákoníky, na jeho myšlení, to byl geniální člověk. Jo. To nebyl nějaký idiot. Ale... Já neříkám, ale... že to byl idiot. Byl to... Já jsem netvrdil, že jste to říkal. Já jenom upozorňuji na to, že jako představa, že Napoleon chtěl obsadit Rusko, je nesmysl. O tom vůbec nešlo. Jemu šlo o prosazení kontinentální blokády a ekonomickou likvidaci Anglie. A šlo mu hlavně v tom konfliktu, v tom tažení do Ruska, mu šlo o zničení ruské armády. Tehdy to byla nutnost, protože bez zničení armády jaksi nelze vyhrát válku, že? Přesně tak. No a proto tam byl geniální Suvorov, Kutuzov,
I když se nechal carem Alexandrem II. Vyprovokovat k té veliké bitvě u Borodina, která stála třetinu ruské armády životy a třetinu té Grand Armée, i když ta Napoleonova armáda, když tam táhla, tak se vším trénem a se vším měla 3/4 milionu lidí. To je pravda, ale většina vojáků tam nebyli Francouzi. Většina vojáků tam nebyli Francouzi, ano. Takže potom už to bylo, ale to jsme dále daleko v tom, v minulosti, teď se vrátíme do současnosti. Jedním, pane Kollere, byste už o tom hovořil, jako vojenský odborník, že jedním z důležitých vojenských, v podstatě řekl bych, bojových prostředků jsou drony. My jsme tady měli, říkal mi to Jarda Bašta, který zaštítil svým poslaneckým mandátem a svou osobností, zaštítil nějaký seminář ve sněmovně, právě kde se jednalo o dronech. Jarda není odborník, takže když jsem se s ním před vysíláním bavil, tak on o tom moc nevěděl, on to spíš politicky zaštíťoval. Já se domnívám, že jste si to nenechal ujít, tak jestli byste o tom mohl o čem se tam vlastně jednalo? Takhle, nenechal ujít, já jsem tam byl pozván. Já bych tam byl jedním z těch, kteří tam přednášeli k této problematice. No, to je lepší. No, ono je to dáno tím, že jsem tam byl asi nejstarší člověk, který se zabýval robotickou válkou. Tam byli tam teda lidé, někteří možná věkově i starší než já, třeba pan Bašta. Ale já se vlastně zabývám robotickou válkou od 70. let minulého století. Profesně od 80. let minulého století. Takže situace je taková, že jsem schopen tomu už něco říct, nehledě na to, že teda samozřejmě jsem pracoval na specializovaném pracovišti informačním, armádním a tak dále a je to asi tak. Je zajímavé, že tam přišli civilní odborníci. Já bohužel tady nemám pozvánku, takže si nepamatuju jména. Omlouvám se velice. Byl tam reprezentant ČVUT, který tam mluvil o programech různých dronů, které mohou pomáhat, řekněme, v krizových situacích. Teoreticky se dají se třeba použít, to tam ukazoval. Ukazoval tam třeba větší typ dronů, který vyvinuli, který střílí vlastně hasicí náboje do hořících domů, což je velice zajímavé. Vyhráli nějaké soutěže ve Spojených státech, dokonce i v rámci toho jejich výzkumného, řekněme, jak bych to nazval, výzkumné organizace DARPA. To je jako opravdu úspěch. Takže tento člověk tam prezentoval první věc, že nemáme blbé lidi, že máme lidi, na které bychom se mohli obracet, kdyby byl ze strany státu zájem, což není. Další tam byl reprezentant privátní firmy, která zapůjčila svoje drony hasičům, když hasili v těch severních Čechách. A ty drony se tam skvěle osvědčily, je to zajímavé, protože dokázali odhalovat dokonce i hořící kořenové systémy pod zemí. Paráda. To jo. Ale bylo tam zajímavé to, že třeba tam přišly drony od armády a ty měly 6x horší schopnost těch senzorů ve srovnání s tím civilním typem. Jenom bych doplnil, že na ten seminář z armády nepřišel nikdo. Takže tam byly dva bývalí vojáci, což byl generál Prokš, ve výslužbě tedy asistent pana Bašty, no a bývalý podplukovník já. Ano. Takže to bylo celé zastoupení armády, pak tam byla nějaká paní nebo slečna z braně bezpečnostního výboru a pak tam byly tedy několik příslušníků policie, kteří tedy s drony pracují. Potom tam byli lidé od letecké inspekce, ježíš, úřadu pro civilní letectví. To bylo taky velmi zajímavé a vlastně tam nakonec to vypadalo tak, že tam došlo ne jakoby k prezentaci pro, řekněme, lidi z parlamentu anebo armády, kteří tam víceméně nepřišli, ale stala se z toho odborná diskuze, což podle mě jako je paráda.
A hlavně teda je tam jeden důležitý postřeh ze strany policie, že dneska drony používají typaři z hlediska vykrádání domů a bytů. A to si jako vážení posluchači jako dobře zapište za uši. Takže jestliže vám lítá dron kolem okna, tak je docela pravděpodobné, že si někdo zjišťuje přes okno, co by se u vás dalo ukrást. To jsou ty malinký drony s těma čtyřma vrtulkama. To jsou ty menší, no. No tak oni můžou mít tě vrtule, kolik chtějí, že jo, nejvědějí. Jsou i desetivrtulový X-koptery, jak já tomu říkám. Jo. No a pak tam vystoupil Jarda Štefec, že jo, můj letitý kamarád, taktéž vyštvaný od armády. Ano. Ten tam popisoval vlastně některé zajímavosti z hlediska policejního použití dronů, hlavně obrany proti dronům, což je zásadní aspekt. No a měl tam teda přijít jaksi reprezentant ještě z Izraele a ten se teda nedostavil, což je velká škoda, protože jsme doufali, že nám tam poví něco o izraelské bezpečnostní praxi s využitím dronů. Takže abych tak řekl úplně na rovinu, byla to doznačné míry diskuze na téma pozitivních dronů, když to tak řeknu, které teda mají chránit lidi a kontrolovat, řekněme, provoz a zasahovat při nehodách a pomáhat hasičům a tak dále. Vlastně jediný zástupce těch vojenských ničivých dronů jsem tam byl já. Vy jste zmínil právě, že se tam mělo hovořit o obraně. Když máme konflikt na Ukrajině, tak když to tady čtu, tak tady Ukrajina používá ty drony a náš mainstream píše, že proti tomu Rusové neumějí se bránit, že jim to tam v podstatě, bych tomu chápal podle toho, co tam píšou, že si tam ty drony dělají, co chtějí. Pane Kolere, jak se dá proti dronům účinně bránit? Podívejte se, základem mojí přednášky, která teda obsahovala i základní historii vojenských dronů a tak dále, bylo konstatování, že nasazení dronů musí vést k redefinici bojové činnosti pozemní. Do určité míry námořní, ale ta pro nás není důležitá, my moře nemáme, když naši politici jsou schopni každé hovadiny a koupit třeba letadlovou loď, když to se Spojených států nařídí nejlépe nějakou vojetou. Ale tady je skutečně jeden základní fakt. Když bych to tak řekl, především se prosadilo to, co já označuju jako levné vrtulové drony, velké levné vrtulové drony. To je alfa omega bojové činnosti na Ukrajině. Musíme si říct jednu věc. Ta tvrzení, že Ukrajinci používají Rusové, s tím nic nedělají, je blbost. Obě strany používají drony, třeba každá ruská jednotka má vlastní průzkumný malý dron. O tom se u nás mlčí. To je stejné jako z raketomety HIMARS. Tady jsme slyšeli od A až do Z stále, jak ty raketomety HIMARS tam pomalu rozhodnou válku, ale nikdo nemluví o tom, že Rusové mají taky raketomety a střílejí v podstatě stejně dobře. Jo, to je bohužel dané tou tupou propagandou. Já jsem na tom semináři na to taky upozorňoval, že by bylo dobré, aby se výraz zásadním způsobem analyzoval konflikt na Ukrajině, ale rozhodně ne na základě těch hovadin, co šíří Česká televize, Seznam a podobně. Tady je třeba vytvořit objektivní informační zdroje a analyzovat tento konflikt a na základě toho řešit, jak by měla vypadat naše armáda, protože ta je v hrozném stavu. To si řekněme na rovinu. Poslední ministři obrany a náčelníci generálního štábu, to je naprostá katastrofa. Takže když se k tomu vrátím, takže já v podstatě jsem řekl, že je třeba redefinovat situaci na pozemním bojišti, za druhé redefinovat pozici obrněné techniky na současném bojišti a to bojiště jsem označil jako otevřené nebe. Je tu jedna zásadní změna. Když bychom se podívali do historie, já bych se vrátil teda k tomu, co jsem nakousil, abych teda neskákal jako blecha z jednoho na druhého. Tak nejúspěšnější drony na Ukrajině jsou vlastně ty velké vrtulové typy, ono je tam velká teda reklama na ten turecký Bayraktar, a která je a není pravdivá. A potom jsou to malé průzkumné drony. Nějaké vysoce sofistikované proudové typy se tam vlastně vůbec nepředvedly.
To je dost důležité sdělení. Co se týče těch průzkumných typů, tak tam jsou jak typy s pevnou nosnou plochou, tak s rotujícími nosnými plochami, to znamená letadla i vrtulníky. Já tomu říkám, protože ty vrtulníky mají více vrtulí, tak tomu říkám X-koptery a za to X si můžete dosadit 2 až 10 vrtulek. Ano, ano, ano. Jo. Ono je tam zajímavé, že ta konstrukce používá malé vrtulky, ale to je dané tím, že tyto drony se pohybují jinak než klasický vrtulník, který se pohybuje vlastně tím, že naklápí vrtulový list, která je vzadu směrem nahoru, a tím pádem vytváří vlastně šikmý vektor, který ten vrtulník tlačí, podle kterého se teda ten vrtulník pohybuje vpřed. Proto taky vidíte, když vrtulník vystartuje a začíná se hýbat kupředu, že se jako nakloní dopředu. Ano, to je dané znám, vlastně. Ano. No, a to je dané tím, že vlastně ten list, který je vždycky vzadu u toho ocasu, tak se zvedne o nějakých třeba 20 stupňů a tlačí vlastně ten vrtulník jakoby šikmo vpřed. To je základní druh pohonu, pak tam může být třeba nějaký přídavný rotor a tak dále a tak dále. A toto je skutečně ten základní způsob pohonu vrtulníku. A to tyto X-koptery nemají, protože jaksi oni mají pevné vrtule. A co je další zajímavost? Vrtulník má velkou vrtuli nebo velké dvě vrtuly nad sebou, anebo má dvě vrtule na koncích trupu. To jsou vlastně 3 základní konstrukce vrtulníku. Ale vždycky ty rotory jsou veliké, ty vrtule. A proto tam musí být reduktor, který snižuje otáčky motoru, aby ty vrtule pokud možno nepřesahovaly jejich konce rychlost zvuku. Že pak vznikají problémy. A ty X-koptery, ty mají malé vrtulky, které jsou pevné a vlastně tím pádem nepotřebují reduktor, protože mohou přinášet přímo otáčky těch motorků na tu vrtuli. To je první věc, ale je tady v podstatě tak, že určité vrtule přidají otáčky a tím se ten X-kopter nakloní a díky tomu létá. Já jsem se chtěl právě zeptat, jak teda když tam mám, já jsem viděl ten, že to mělo 4 ty vrtulky, jakým způsobem to létá, tak teď jste mi to vysvětlil, děkuju. No, to je jednoduché, to je vlastně ten princip je stejný, akorát, že u toho X-kopteru jsou malé vrtule, čímž je zjednodušeno to, že se nemusí převádět, snižovat otáčky motoru, a ten náklon je ale zase to samé. To se můžete podívat, ono se to pohybuje vlastně někdy i poměrně pomalu, protože ty sklony jsou velmi malé. A de facto by se to dalo přirovnat ke klouzání po nakloněné rovině. Jo, takže vlastně to jsou 3 typy, které se úspěšně prosadily, a to v posledních 2 válkách, kde je to klasická válka takzvaného mlínku na maso nebo masomlínku, jak to nazveme, evropského typu. Protože my tady máme války před obdobím těchto posledních 2 válek. Vrtulové velké drony byly poprvé použity v Američany v roce 1944 v Pacifiku v rámci operace Option. Používalo je námořnictvo, byly to levné drony postavené vlastně z levných materiálů, byly dvoumotorové, byly naváděné pomocí televizní kamery. Američani to jich vlastně postavili 2 křídla, jedno posadili na letadlovou loď doprovodnou, jméno lodě už si teda nepamatuju, a skutečně s nimi úspěšně zaútočili na nějakou japonskou základnu v Pacifiku, potopili tam nějakou dopravní loď a poměrně úspěšně zasáhli proti japonské protiletecké obraně. Jako zajímavý bych uvedl, že ty drony vlastně byly dvojúčelové. Buď mohli bombardovat jako bombardéry, skutečně nesli bomby i několik, a nebo se mohli použít jednorázové sebevražedné, že dopadly na cíl. No, jinak bych teda pro ty, co nevědí, dodal, že dron znamená v českém překladu trubec. Neboli včelák. Tak řeknu.
Jako, no a takže tyto tři typy se na Ukrajině prosadily, používají je samozřejmě v široké míře obě strany. My slyšíme, my teda máme jenom tu jednostrannou propagandu v televizi a na Seznamu, ale opak je pravdou, používají je strany obě a obě strany je používají s úspěchem. Nicméně je tu zásadní rozdíl. Když se podíváme na ty války minulosti, no tak vlastně po druhé světové válce se ty vrtulové drony začaly poprvé používat v Izraeli v roce 1973, kdy je vyrobila první takový vojensky nasaditelný typ společnost EI. Mimochodem to je ta společnost, která úspěšně tedy se prosadila ve výběrovém řízení na typ Heron, o tom už jsem tady mluvil, že to je... jedna z nemnoha dobrých akvizic našího ministerstva obrany, bez ohledu na šílenou kampaň všech možných ostatních, například výrobce našeho dronu Primoco, který, abych tak řekl, už ztratil všechny meze slušnosti a dosoval, že ve svých projevech na Seznamu, no ale tak jak si Seznam je známý tím, že má rád lživé informace, takže to tam docela dobře zapadne. No, ale každopádně tedy máme rok 73, drony EI poprvé nasazeny jako průzkumné, upozorňuji, jako průzkumné v rámci války Jom Kippur. Takže Izrael se stal takovým průkopníkem, od kterého se začala odvíjet vlastně celá ta kategorie těch vrtulových levných dronů. No a dalším období, které začalo někdy na přelomu 80. a 90. let, to znamená ty politické změny, různé války, ale hlavně jsme tedy u válek v Iráku, Afghánistánu, později teda, že to jsme v roce 2011 a v Mali třeba, no tak tam zjistíme, můžeme si připomenout tady válku v Jugoslávii, ale tady vidíme, že došlo k nasazení dronů v situaci, kdy měl ten, kdo je nasazoval jednostranou, téměř absolutní leteckou převahu. Hmm. Druhá strana protileteckou obranu neměla. Novou situací byla válka mezi Arménií a Azerbejdžánem, které už bojovali, řekněme, moderně vyzbrojené armády, které měly protiletecké systémy. A zajímavé je, že si nikdo z tohoto konfliktu nevzal poučení. Když se podíváme na Evropskou unii a i Rusko, tak zjistíme, že se tam kdekdo zabýval sofistikovanými drony s proudovým pohonem, nejlépe ještě kategorie Stealth a tak dále. A ty velké vrtulové drony, typu třeba toho izraelského Heronu nebo třeba amerického Predátoru, no ty si se z hlediska vývoje úplně jaksi nechali stranou. Mm. Když si vezměme náš československý ještě původně výrobek Sojka, že ten vznikl v 90. letech a byl na světové úrovni de facto. No a došlo to na Sojku 3 a ta byla nakonec vyřazena a vlastně celý program vývoje bezpilotních letounů se úplně rozplynul, protože naše armáda, vedená geniálními ministry obrany a neméně geniálními náčelníky generálního štábu, vlastně se o tuto problematiku téměř nezajímala. A tak to vypadalo vlastně ve všech evropských státech. My jsme v situaci, kdy Poláci nakupují Bayraktary od tureckých kočovníků, kteří neumí nic jiného než kopírovat cizí výrobky mimochodem. Jsme v situaci, že v celé Evropské unii vlastně nikdo nevyrábí sériově velké vrtulové drony. Evropské armády používají americké predátory nebo jejich pozdější verze, používají izraelské Herony v různých, řekněme, různých vývojových řad, ale vlastně žádný produkt není. První, kdo se teda k něčemu dohrabali, jsou Francouzi s typem Patroller. No ovšem, to je s prominutím takový krám, že to je motorizovaný větroň, pod který zavěsili senzorovou hlavici pod spodek trupu. No ale to řešení, to je skutečně, to je jak když to vyrobíte někde v Sýrii v garáži. Jo. Hmm. Oni prostě si zjednodušili situaci, že vzali motorizovaný větroň a na to naplácali tu elektroniku.
Výsledek je samozřejmě takový, že tady se odchýlili od ideální konstrukce. Ideální konstrukce vrtulového dronu je vlastně gondolová, já už jsem tu o tom mluvil, to znamená krátký trup, tlačný motor a po stranách jsou ty nosníky, na kterých jsou vodorovné a svislé ocasní plochy. No, to je úplně ideální konstrukce, já jsem to už vykládal, všude možně popisoval z více důvodů. Potom se prosadily i drony, které mají teda tlačné uspořádání při klasické koncepci draku, to znamená, že mají trup klasický, na konci je teda motor nebo na hřídeli vrtule od motoru. Ale jaksi poprvé mezi velkými drony se objevuje vlastně dron u těch Francouzů s vrtulí vpředu. Přitom to je vlastně to nejhorší řešení, protože ta vrtule vpředu za prvé ruší ty senzory a za druhé letouny z vrtulí vpředu bývaly častým zdrojem nehod při střetu s obsluhami, s vlastními technickými obsluhami a tak dále. Třeba to se u dronu typu Heron stát nemůže, protože ten má de facto tu vrtuli krytou z předu křídly, z boku těmi nosníky a ze zadu ocasními plochami. K tomu se ta obsluha vlastně při chodu motoru vůbec nedostane. No, takže to je jenom takový krátký exkurs, když to tak řekneme, co se té robotické války týče. A jak říkám, je děs, že toho semináře se vlastně nezúčastnil nikdo od armády a že tam došlo jenom k tomu, že se z toho stal vlastně seminář mezi civilními firmami, teda přesně řečeno civilní firmou, u ČVUT, tedy Vysokým učením technickým, a policií ČR. Ale na druhé straně je to výborné, že ty kontakty se tam daly do pohybu a že tam je jakási možnost. A je škoda, že armáda něco takového nedělá. No. To je... Jinak já vím právě od Jardy Bašty, že armáda obeznámena s tímto seminářem byla. No, ale to víte, no. Oni tam nemají téměř nikoho, protože vlastně ty sojky plus nějaké náhradní další teda typy, o které už vůbec neměla armáda zájem následně, no tak to vyvinul letecký výzkumák ve Kbelích. Oni tam vyvinuli taky štyrkopter Bruce, který používá policie, jako to tam uváděl plukovník od policie, kteří používají tyto drony. No, potom pozemní drony vlastně, teda pozemní drony, pozemní roboty, takhle, že to už nejsou drony, vlastně vyvíjel výzkumák ve Slavičíně a výzkumák ve Vyškově, tam to skončilo u prototypů, upozorňuji taky už dávno, to jsme mohli jako úspěšně vyřešit řadu věcí. No a vlastně jediný takový dron, který se snad, já nevím, měl dělat, nebo dělá, nedělá, To je Taros, který vlastně vyvinul major tehdy, dneska už bude podplukovník, jestli ne plukovník Mazal, což je vlastně jediný dronový specialista na Univerzitě obrany v Brně. On jako hodně času tráví v zahraničí, protože tam učí odborníky na pracovištích NATO. A tady evidentně o to není zájem, takže tady jsme skutečně hluboce zaostali, jako se divím ještě, aby jsme nakonec nekupovali něco od tureckých kočovníků a neudělali za sebe úplné šašky, když to řeknu na rovinu. Je to hamba, je to ostuda, fuj. Tak máme tady 20. hodinu, pane Kolere. Já bych jenom po přestávce se rád vrátil k tomu, k čemu jste se nedostal. A to byla ta moje první otázka, jak se lze bránit proti dronům. To bych ale poprosil po přestávce, jestli byste nám nevysvětlil. No a já potom, to zkusím. No tak vy to víte, proto se na to ptám, protože tady jsme většinou, aspoň teda já jsem laik. No a vy, vážení přátelé, potom se dostane na vaše otázky v SMS-kách a potom, až to vysvětlí pan Koller, tak budete moci volat přímo do vysílání. Pane Kollere, já se budu těšit ve 4:45 naslyšenou, ano? Dobře, těšme se radostně a uvědoměle. Máme po přestávce a tady kolega Martin Dukát musel tuhleto nádhernou písničku stáhnout, tak si zahrajeme celou po skončení našeho pořadu. To byla písnička určená pro ty, kteří se chtějí nechat zabít pro zisky lichvářů a podporu fašistů na Ukrajině. Přesně tak, proto jsme ji pustili. Ještě jednou dobrý večer, pane Kollere. Máme tady hodně dotazů, ale mě by zajímalo,
To, co jsme, na co jsme se nedostali, a to je, jasně, jak se... obrana proti dronům. Přesně tak. Já bych ještě dokončil jednu věc, zatímco vy jste si hudebně užíval, možná i jinak, tak já jsem zjistil, kdo tam vlastně vystupoval na tom semináři. No. No, takže za ČVUT to byl docent inženýr Martin Saska, PhD, a měl tam referát o výzkumu inteligentních dronů pro civilní obranu a ochranu na ČVUT. Říkám, úžasné, popisoval tam soutěže v zahraničí, ve Spojených státech, DARPA, pomoc požární, teda hasičům, pardon, a tak dále. Dobrý. Další byl inženýr Jaroslav Řešátko ze společnosti DJI Telink. A tam bylo vystoupení na téma drony v práci a zábavě, no ale ono to tak úplně o tom nebylo, za zábavu tam nebylo nic. Ono to bylo hlavně tedy o využití dronů právě ve prospěch policie, hasičů, to by je ta firma, která vlastně půjčila hasičům ty dva drony v těch severních Čechách a tak dále. Takže taky velmi zajímavé vystoupení. No a třetí tam teda byl Jaroslav Štefec, můj kamarád, který tam mluvil na téma obrana, ochrana před komerčními drony. To bylo taky velmi zajímavé vystoupení. Pak tam vystupoval jeden plukovník policie České republiky, nevím, jestli bych ho mohl jmenovat, tak ho radši jmenovat nebudu, ale vystupoval velmi zajímavě, ukazoval tam různé ukázky, jak se ty drony využívají, jak se pracuje, jak co se připravuje a tak dále. Jako ten seminář byl velmi zajímavý. Ale to už se zase jenom opakuju. No a co se týče obrany proti dronům, takže to pak můžeme teda ty otázky zamávat, ale takhle. Jak jsem uvedl, tak v současnosti je realita otevřené nebe. To znamená, že díky dronům, z velké části díky dronům, ale taky díky průzkumným letadlům a díky družicím a díky si pozemním průzkumným systémům, dneska je téměř nemožné skrýt bojovou činnost, do které teda můžeme zařadit samozřejmě logistiku, dopravu, podporu vojsk logistickou a tak dále. Ale zvláště je to vidět na bojišti na Ukrajině, jak jsem říkal, každá ruská jednotka má dneska svůj vlastní malý průzkumný dron. Jak je to u Ukrajinců, nevíme, asi podobně. No. Takže dnes se nám změnil systém, takže je velký problém se ukrýt před jakýmkoliv způsobem průzkumu na bojišti. Je tady otázka obrany stabilních cílů, což jsou nějaké domy, aglomerace, všechno možné, ale mohou to být teda i, řekněme, stojící vojenská technika nebo základny, a pak jsou to mobilní cíle, kteří se mohou hýbat a utíkat a podobně. Ty stabilní cíle jsou pohodlně zasažitelné už jenom díky tomu, že se používají systémy družicové navigace, ať je to teda ten americký GPS nebo ruský GLONASS. Údajně ten GLONASS je trošku méně přesný, bylo konstatováno. Ale v případě těch stabilních cílů je to samozřejmě velmi pohodlné. Na druhé straně existují systémy, které mohou v určitém prostoru omezit nebo vůbec vypnout možnost té satelitární navigace. Takže všecko má svoje klady, všechno má svoje zápory, na každou zbraň se najde protizbraň. Ovšem zaplavení vzduchu tisíci různých dronů je velký problém a můžeme mluvit o vlastně dalším kroku v rámci informační války, protože to, co zjišťují ty drony, ať už teda je to původu obrazového, zvukového, elektronického, nevím jakého, no tak všecko jsou to informace, které se dají využít ve vlastní prospěch a proti protivníkovi. Základní problém obrany je detekce a zaměření dronu. Drony jsou, zvlášť ty malé, se velmi špatně detekují, protože díky malým rozměrům jsou i špatně vidět, obzvláště když za nimi teda je terén. Kromě toho, a to málo kdo zaregistroval, protože máme samozřejmě samé odborné komentátory v České televizi a na Seznamu,
kteří většinou o tom teda vědí s prominutím prd. Takže tito lidé třeba nezaregistrovali to, že úspěchy dronů na Ukrajině jsou dané tím, že je tam často poměrně velké množství mračen. A pokud ty drony se pohybují nad mraky, tak odpadá optické pozorování. A to je téměř základní způsob, jak se teda chrání z hlediska těch vojenských jednotek, případně útvarů. No, jsou to teda ty malé rozměry, obtížná možnost pozorování. Většina dronů je vyráběna z materiálu, které mají malý radiolokační odraz, mají slabé motory, to znamená, že mají slabé vyzařování v rámci infračerveného spektra. Tudíž se špatně zachycují radiolokátorem, dají se zachytit některými specializovanými kamerami, ale tam záleží samozřejmě na vzdálenosti a tak dále. Mluvím samozřejmě o termovizních kamerách. Dneska máme kromě toho teda drony, které se pohybují vlastně bez komunikace. I bez komunikace s GPS-kou, protože se vlastně ale v naprosto novém řešení technologickém vrátili k inerciální navigaci a tím pádem nemusí vysílat signály na GPS nebo GLONASS a proto vlastně fungují v plně automatickém režimu. Právě docent Saska tam ukazoval záběry roje dronů, které létaly po lese třeba. Do ničeho nevrazily a létaly, upozorňuji, samostatně bez toho, že by používali nějaké GPSky. Jo. To je nesmírně důležité. Nebo tam ukazoval, jak drony řádily v dole. To je taky zajímavé. No, takže ono dneska ty možnosti se neustále rozšiřují. Nás zajímá tedy samozřejmě místo té obrany. A když to řekneme asi takhle, obranu můžeme mít pasivní a aktivní. To znamená, že pasivní obrana to je především zakrytí, zabránění sledování optickému, elektronickému. Do toho elektronického můžeme řadit teda téměř cokoliv, včetně vnímání tepla, protože to infračervené spektrum se snímá vlastně pomocí elektronických senzorů. Úplně nejzákladnější otázka jsou různé kamufláže, sítě, zalezení té techniky do lesa, nebo jak to udělají Ukrajinci, že si zajedou s tím do školy nebo do nákupního centra a pak se rozčilují, že ti zlí Rusové teda střílí na školy, nákupní centra, nemocnice a podobně. Ale každopádně se tím zabrání tomu, aby ta technika, která je cílem útoku nebo sledování těmi drony, byla objevena. Potom je tady otázka různých emisí. Je to hlavně teda teplota motoru a u vozidel je to i teplota pojezdových kolpásů nebo vůbec kol, kterou termovizní kamera dokáže poměrně dobře rozlišit. Jsou to různé odrazy v případě, že by se použil radar. V rámci toho dronu dneska máme jim tak malé radary, že drony můžou používat radary. Mimochodem radar s milimetrovými vlnami dokáže docela dobře pronikat i přes mlhu, přes sněžení, přes písek a tak dále, přes pískovou bouři, třeba písečnou bouři. Takže ono, když se vám pak dron pohybuje někde ve vánici, no tak ho těžko někde zachytíte a obtížně ho zachycujete i běžným protileteckým radarem, nevidíte ho, motorek je slaboučký, není slyšet. Jako opravdu největší problém, se opakuju, je teda ten detekce, to znamená ten dron vůbec objevit a pak ho zaměřit. Se střelit to už není takový problém. Malé drony se dají se střelit i vzduchovkou. No a potom je tady, jsou ty aktivnější formy, což je třeba zadýmování, existují zadýmovací granátomety, to znamená, že vám v tom ta technika zmizí, můžou být i stabilní zadýmovací systémy, ty se používaly za druhé světové války, které zadýmovávaly celé části městských čtvrtí, fabriky a tak dále, různé baráže vystřelované, do kterých teda ten dron může narazit, nějaké sítě, to nám tam také ukazují. Třeba dron, který od té firmy DJI Telink
který vlastně je vybaven sítí a je to jedna ze dvou technologií chytání dronů do sítě jako ryby. A Američani mají technologii, že tu síť vystřelují z dronu, ale ono, když se netrefí a nebo když zafičí vítr a tu síť sfoukne bokem, no tak je dováčeno, zatímco ty drony DJI Telink tu síť jenom vypouštějí a vytáhnou ji pod sebou na takovém rámu a tím pádem vlastně oni nemůžou přijít a mohou ten lov na ten dron opakovat. No a potom je to teda otázka aktivní obrany, které začínáme tedy těmi vzduchovkami. Číňani mají jako osvědčenou zbraň třeba brokovnice. Potom jsou to hlavňové teda systémy protivzdušné obrany vojenské. Jsou to dále raketové systémy. U těch raketových systémů je problém, že ta munice je dražší, samozřejmě neušité hlavňová, zase i účinnější většinou. Že tady je třeba se dobrat k určitému výsledku a je poměrně problém střílet na nějaký dron, který má velikost školního sešitu raketou za 500 000. To je samozřejmě špatně. Takže pozemní dělostřelecké raketové pak jsou elektronická protiopatření, to jsou různé rušičky, jako jsou plošné rušičky, což je třeba ta ruská krasucha, která skutečně dokáže ty drony na určitou vzdálenost doslova usmažit, že jim spálí elektrická vynutí. Pak jsou směrové rušičky, do toho můžeme zařadit vlastně i ty elektromagnetické pušky, které nakonec se vyskytují i u nás, myslím, že je má policie, nejsem si teda úplně jistý, a myslím, že je má. No a potom je to teda elektronické převzetí to kontroly nad tím dronem. To právě prezentoval třeba kolega Štefec, firma IAI izraelská, ta má vysoce pokročilé systémy a skutečně jim to funguje tak, že když zachytí třeba u letiště nějaký dron, který tam nemá co dělat, jsou velké problémy s tím, že drony letají kolem letiště, které tam nemají co dělat samozřejmě a ohrožují tak vlastně letadla, protože kdyby je nasál vstup vzduchu, může dojít k havárii. No a takže oni mají dneska Izraelci natolik sofistikovaný systém, že když tedy zachytí ten dron, tak ho dokážou identifikovat, dokážou ho přeprogramovat a nakonec ho posadí na zem. Pod vlastní kontrolou. Příkladu teda. No a úplně nejúčinnější je samozřejmě elektromagnetický impuls, to znamená malý jaderný výbuch, na který se těší ta britská premiérka. Tak malý jaderný výbuch to dokáže zlikvidovat veškerou elektroniku v kruhu o průměru asi 60 km. A upozorňuji, že zlikviduje i elektroniku, která je vypnutá. Jo, takže to bych řekl, že je docela závažná informace. Teď si představte, kdyby tady pár takových legrácek bouchlo, tak jsme jaksi vyřízení. Ano. A Britové samozřejmě taky. Jo, ano, a potom jsou to teda létající prostředky PVO, což jsou letadla, vrtulníky a drony. Já jsem to někde rozebíral, to je otázka, jak lze tedy rychlé letadlo použít proti pomalému dronu, jak lze použít vrtulník proti dronu a jak lze vlastně vytvořit stíhací drony. On už se na tom vlastně taky pracuje. Teď jsme tady mluvili o tom dronu, co je chytá jako ryby do sítě, ale oni jsou i teda rychlé proudové drony, které jsou vybavené k ničením dronů, ale všude se nám neustále opakuje jeden problém. To znamená detekce najít a zaměřit, aby teda po zaměření mohli úspěšně střílet. No a další je to samozřejmě otázka zlikvidovat základny dronů, logistiky dronů, velitelská stanoviště dronů, protože bez nich ty drony samozřejmě nefungují. Jenom je třeba dodat, že roste počet incidentů letounů z drony obecně a je ale důležitý další faktor je, co bylo uvedeno na té konferenci, že 85 až 88% útoků prováděných drony je prováděno pomocí komerčních dronů, které se dají někde koupit nebo sestavit. To znamená, že nějaké specifické a sofistikované vojenské konstrukce zůstávají daleko vzadu. Jsme se tam dostali k takovým legráckám, jako ke dronu, který přepravuje blechy, což je docela nepříjemný útok na kohokoliv. A já musím připomenout, že myslím, že v roce 2008 tady byl seminář, nebo teda co to kecám, summit na to.
a tehdy jsem dělal... Tak skončil jste s těmi... No, to je takový obecný nástřel té obrany proti dronům, jako to by bylo jaksi na několik hodin, kdyby se to mělo přibírat detailně, a taky v hlavě všechno nenosím. Takže jasný, takže... Myslím, že pro takový obecný přehled by to mohlo... Tak a jdeme teda na posluchače, který tady opravdu byli pilní. První SMS, která přišla, zdravím do studia Beta a těším se na ostré pravdivé komentáře. Rebelka z Havířova Karla Princová. Paní Karle Princové, děkujeme za SMSku. Nebyl to dotaz, přejdu okamžitě ke druhé. SMS, dobrý večer přeji. Ve světle vládních vyjádření k demonstraci popisují tři hlavní způsoby manipulace. Za prvé nálepkování extremista, xenofob, rusofil a tak dále. Za druhé napadání osoby místo napadání názorů, teda zase. A za třetí vyhýbání se přímé odpovědi. Ano. A otázka vám, proč se média nezmiňují o hlavním aktérovi drahoty vedení ČEZu? Děkuji za pořad, Vojta. No, hlavní aktér drahoty není vedení ČEZu, hlavní aktér drahoty je Lipská burza, sice je pravda, že ČEZ na Lipskou burzu dostal i ministr za ODS Říman, to už je jaký pěkných pár let, ale ono se to tak neprojevovalo. Ale skutečně proti té současné děsivé drahotě měl zakročit Havlíček, to znamená ministr Babišovy vlády. A tu zase já nevím, v kterém čísle pořadu, o čem se mlčí, Standy Novotného, já nevím, jestli to byl 47. díl, ono už dneska jich přes 90. No tak tam to jasně nějaký odborník říkal. Oni, tam skupina odborníků se obrátila na Havlíčka s tím, že by se mělo odejít z Lipské burzy, protože jinak budou problémy s cenou. A Havlíček jim odpověděl, že nemůže poškozovat ceny obchodníků s energiemi. Přesně to, co teďko řekl Fiala. Ano, ano. No a připomněl bych opět ty dva bloky Temelína, které Babiš v době Sobotkovy, takzvaně Sobotkovy vlády, zamítl stavět. To nás likviduje samozřejmě, protože jsme mohli mít další obrovský podíl jaderné elektřiny, která by byla naše, je totálně ekologická a byli bychom méně závislí na nějakých lichvářích. Ano, slyším. Tak už se to zase obnovilo. No jo, jsem je rozčilil teď. Ano, ale jdeme na další dotaz. Bouřka už tu není, takže to už je zase elektronický boj. To je ano. Dobrý večer, zdravím pana Kolera a pana Kapala. Na internetu jsem se dočetl, že akcionáři ČEZu jsou téměř z poloviny Američané a to samé platí i o majitelích ukrajinské Černozemě, kterou Ukrajina z větší části prodala. Co si o tom myslíte, ptá se Karel z Brna. No takhle, co se týče toho ČEZu, to jsou menšinoví, jako si akcionáři, třeba dodat, jo, tam to naštěstí ještě nejsou. U nás má stát asi 75% majoritu, to je lumpárna, že vůbec nějací soukromí akcionáři tam jsou, to je, totéž je lumpárna přenosové sítě a totéž je lumpárna prodat jaksi soukromým osobám elektrárny, což je strategická záležitost. To je stejné svinstvo, jako prodat vodu, aby nám ji pak prodávali Francouzi, že? Naší vodu. To je jedna lumpárna za druhou a v podstatě všechny se, nebo většinou se táhnou za bývalou ODS-kou a teda dnešní šestikolkou. No a můžeme si připomenout mimochodem, že třeba naše rafinérie, státní rafinérie, prodal polským státním rafinériím Orlen soudruh Špidla, socialista. Ano, to bylo strašný hodnice. No a to je lumpárna a je zajímavé, že se naši redaktoři bojovní nikdo nesebere a nejde za socialistou Špidlou se ho zeptat, proč spáchal takovouhle lumpárnu a za kolik. No, to by mě taky zajímalo. Máme tady telefonát. No, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, můžu mluvit? Ano, můžete, už jste ve vysílání. Tak, dobrý večer, pane Kapal, dobrý večer, pane Koller. Posluchač Jaroslavského, to je jedno. Prosím vás, poslouchám vaše komentáře jako na pana Kolera. To já vás poslouchám roky. Poslouchám vaše komentáře, názory, co se jedná o zbraní, válka a tak dále. Sledovanost je obrovská, velká. Hodně lidí vás poslouchá, to vím. No a teďko, byl jsem na vojně v roce 77-79 v Janovicích. Velitel major Pavol Marko. Byl jsem kulometář. Při vaší účasti v pořadu je obrovská, opakuju, obrovská sledovanost lidí. Když jsou vojenské přehlídky, třeba Mošlov,
možnost, tak jsou obrovské návštěvy. Tak si myslím, že lidé vlastně milují zabíjení. Okamura řekl, že nechodí na tyto přehlídky, já bych také nikdy nepřišel. Co vy na to? Děkuju a poslouchám. Mošnov není přehlídka, Mošnov je propagandistická akce NATO. To je první věc. Protože jsou to dny NATO, pořádá to vlastně společnost Jagello, která je napojená na ODS a to je vyloženě propagandistická akce NATO. Já jsem tam byl asi třikrát a byl jsem tam kvůli tomu, abych si tam nafotil vojenskou techniku, když to řeknu na rovinu, zahraniční. Že tam lidé chodí, no tak jako tam chodí asi jako na pouť nebo do cirkusu, no. Problém je v tom, že zrovna co se týče teda toho Mošnova Ostraváku, tak se můžou těšit, protože tam má být, tam předpokládám, to je jedna z těch amerických základen a bude to dobrý cíl pro ty ruské a čínské jaderné hlavice. Takže to pak bude takový šupot, že si na nějaké dny na to ani nespomenou. Tak co já. Se týče vojenských přehlídek, takhle pokud na té přehlídce armáda, která brání stát, což jsme tady měli za první republiky, což jsme tady měli víceméně i řekněme po roce 45. Dneska bohužel máme armádu, která většinou teda válčí za cizí zájmy v cizině a my to platíme. Taky těch přehlídek moc není, řekněme si na rovinu, taky není moc co ukazovat, my jsme nepostavili ani nějaké dva nebo tři ty čtverce, co stavila kdysi Československá lidová armáda, jo, protože za prvé ti vojáci neumí ani pochodovat, no to bych jim některým ani nevyčítal, jo, ale oni neumí někteří vůbec nic, v tom je ta katastrofa. Jako když se podíváme na úroveň výcviku a člověk to slyší o těch současných vojáků, tak jsem si říkal, pane bože, když oni mají horší výcvik, jak za toho bývalého režimu, to je úplná katastrofa, přitom za to dostávají pěkný balík peněz. Jo. To je další věc. A potom, co se týče té techniky, no tak to říkám, některé akvizice dobré, některé špatné. Propagace armády je vždycky problém. A jde o to, jak, z jakého úhlu se na to člověk podívá. Já to neberu třeba ty přehlídky jako propagaci armády, ale jako prezentaci výzbroje. Já jezdím i na vojenské výstavy a různé vojenské akce. I do ciziny jsem v předcovidové době jezdil a lítal, protože to je moje profese a potřebuji informace. Jo, ale je fakt, že mnozí lidé, kteří byli na vojně, starší třeba, no tak ti se chodí podívat na armádu, protože tam vlastně strávili rok či dva života, někdo i třeba o něco díl v těch 50. letech, že jak tam byly prodloužené ty služby. A je tam otázka samozřejmě té výzbroje, kterou tam ti lidé vidí a ta je prostě zajímavá, je to lákavé. No. Já to beru tak, že pokud ta armáda slouží státu, tak to vidím jako pozitivní záležitost. Pokud ta armáda slouží cizákům, no tak to je samozřejmě špatné, a jak říkám, jako dny na to, ty nás, se obávám, že nás ještě jednou budou mrzet. Já tvrdím jednu věc. Mně se líbí historické zbraně. Žádná zbraň člověka nezabije. Vždycky zatím je jiný člověk. Kdyby jiný člověk, ale on je zatím kolikrát nějaký špinavý politik, který tam toho člověka strčí, to vidíme ano. Na té Ukrajině. Ano, to je pravda. To v Casus Belli posledním čísle zrovna někdo popisoval, že ukrajinským vojákům na frontě promítali záznam z recepce, kde teda Zelenský a spol. Si užívali a žrali tam s prominutím a chlastali a kroutili se tam kolem ženských a mladí frajírci se tam nalévali alkoholem a že ty vojáci byli takový docela posmutnělí, když viděli, jak někdo teda si válí šunky a žije jako král a oni za to mají jak si riskovat zdraví a život. Ano, je to tak. Jdeme dál. Zdravím Veleskon. Přátelé, proč se k sobotní demonstraci vůbec nevyjádřil prezident Zeman? Proč? Ptá se krvepřísedník Honza Skralup. Tak to opravdu nevím a možná, že to bylo úplně nejrozumější, protože Zeman je v poslední dva roky v takové divné pozici a vyjadřuje se takovým divným způsobem, že radši je možná dobrý, že se neozval. Spíš bych se zeptal, proč se k tomu moc neozval Babiš. Ten se nikdy neozývá, totiž k důležitým věcem. A mně je jasný, že Babiš už si mne jaksi ruce nad tím, že tady někdo vybojuje pro něj vítězství ve volbách.
což je úplná hrůza, jo, protože to jsme přesně u toho systému hodný policajt, špatný policajt, ale oba tě chtějí strčit do basy. Rozdíl je v tom, že my máme hodné politiky a špatné politiky už v poslední době, které se střídají, vlastně jsou všichni špatní, protože posluhují cizákům a dělají z této zemi žebrotu a otroky. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer. Já mám dotaz na pana Kolera. Pane Kolere, ohledně těch dronů, je možné použít také, když se to použilo ještě za druhé světové války, akustické zaměření? Je. I když dejme tomu, že ta vrtulka je sice malá, ale i tak vytváří akustický kmitočet tím otáčením, je možné to využít i pro malé drony ve velkých výškách. To je vše, díky zatím, naschle. Tady. V podstatě technologicky to je možné, dokonce se to může i použít, ale záleží na tom, jak je ten senzor snímací, když bychom to nazvali primitivně mikrofon, jak je teda účinný a na jakou vzdálenost je schopen to zachytit. Tak další dotaz. Co na to říkáte, pane Kler? Dobrý den, pánové. Mně osobně se vůbec nelíbí situace v naší zemi. Doufám, že se vymaníme z vlivu Spojených států a jejich poskoků. Nemusíme přece hrát tuto sebevražednou šupku. V Maďarsku a Bulharsku to šlo. Mějte se fajn, Milan z Prahy. No, já nevím. No. Ono, jako uvidíme, i jaký bude výsledek té demonstrace, řekněme si na rovinu zase. Už tím, že se tam objevili lidi jako Volný nebo Vítová, tak to asi nebylo to úplně to správné kafe a hodně lidí právě díky tomu odmítlo se tam zúčastnit. Jo. To je tak mezi námi. Jako ohánět se nějakým bulharském, no dobře, no, ale jako my si musíme řešit svoje problémy a že Bulhaři si někde uzavřeli smlouvu, protože to mají vlastně kousek. To je jedna věc. Orbán vždycky hájil svoje zájmy a jeho zájmy jsou maďarské zájmy, ale my jaksi máme strašně málo politiků, kteří by vnímali české zájmy jako svoje zájmy. Takže na Orbán se tam dostal naprosto legální cestou a poměrně úspěšně, že jo, Fidesz uspěl. Začalo to tím, že se teda ozvali proti parazitování romské komunity v Maďarsku, co já si vzpomínám, ono už je to taky pár let. Ale jako jestli u nás toto bude fungovat a nebude fungovat, já opravdu nevím, u nás je velmi specifická situace, lidé jsou velmi zblblí. To, že tam přišlo nějakých oficiálně 70, neoficiálně a spíš pravdivě, možná až dvojnásobek, je sice skvělé, ale teď jde skutečně o to, co dál, jako nějaká spolupráce s Maďarskem nebo s Bulharskem, to jsou zase takové sny, jako když naši ministři jeli někam do Emirátů. Orbán se nebude bavit s nějakými lidmi, kteří někde pořádají demonstrace, to je velký politik a ten se bude bavit zase jenom s nějakými politiky, jo. Ten se může bavit s Okamurou, který teda je reprezentantem parlamentní opozice, ale proč by se měl třeba Orbán bavit s někým, kdo pořádá demonstrace, aniž by ta demonstrace měla vlastně, když to řekneme takhle, aniž by měla nějaký, jako řekněme, směr, to je dobrý. To byla vlastně demonstrace, řekněme, negativní, to znamená proti něčemu. Ale pro nás je důležité vlastně to pozitivní, ta budoucnost. To znamená říci jak na to. Říci jak na to, s kým na to, zbavit se falešných podvodníků, prostě lidí, kteří jsou nastrčeni. Já jsem jako nepochopil, jak tam můžou pozvat Volného, který vlastně podrazil vlastní politickou stranu před volbami. Hmm. To je něco, jako jestliže někdo udělá podraz, udělá ho vždycky. To je první věc. Já toho člověka neznám, ale možná, že měl i důvod k nějakému konfliktu s vedením SPD, nevím, jo. Ale každopádně to byl od něj špinavý podraz a od takovéhoto člověka rozhodně čím dál a navíc teda spolupracoval s Wolfovou a s Bobošíkovou, no a to jsou známé reprezentantky pražské Havlérky a komediantky na druhou, jo. Takže takového člověka tam pozvat, to se mi jako nezdá dobrý nápad. Tak jdeme na další dotaz SMS-kou. Zdravím vás i pana Kolera. Můj názor na pana Babiše a jeho kandidaturu. Naprosto mimo zdravé uvažování. Stejně jako u Vitáskové. Ta je obdoba té paní, kterou dosadil do Evropské unie Babiš,
Jourová, píše Václav. No, já teda musím říct, že paní Vitáskový taky se na ní dívám tak nějak s velkým podezřením, protože to byla ona, kdo prodala minimálně část přenosových sítí a mám dojem, že se taky nějak neozývala proti vysokým cenám energií, že? Ano, a já jsem se na to ptal pana odborníka Hinka Berana na energetiku a ten mi potvrdil, že energetický regulační úřad za působení paní Vitáskové mohl působit na cenu té energie a na naší působení na té lipské burze. Mohl. Nedělal to. Nedělal to nikdo. Nedělal to Havlíček, nedělala to Vitásková, nedělal to nikdo. Ano. Ptejme se proč, případně za kolik. No. Ano. Takže já u této paní taky mám negativní názor na ní. No tak když se podíváme na naše kandidáty prezidentské, on je to lepší jeden než druhý, že jo? Teď se nám tam objevil miliardářský zbohatlík Březina, já bych řekl takhle. První, koho bychom měli odbourat, jsou různí lichváři a miliardáři, to znamená Babiš, Janeček, Březina a podobně. Tihle lidé nemají s národem vůbec nic společného. Naprostý souhlas. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapál, tady a pane Koller, tady Aleksandr Kubiček z Lešva. Chtěl bych se pana Kollera zeptat. Slyšel jsem, že prý na Kubě, z Argentině a dalších státech Jižní Ameriky, že se tam mají vystavovat ruské základny. Co je na tím pravdy? No to je otázka. Poslouchejte odpověď v rádiu, prosím, ano? Dobře, děkuji, mějte díky, na shledanou. To je otázka, ono se jednalo o ruské základně ve Venezuele, pak to pokud jim převzali Číňani, jestli jsou nebo nejsou nějací vojáci na Kubě, nevím, asi to tak divoké nebude, ale být to může a pak bude zajímavé, jak na to bude reagovat Biden, jestli teda si nezapomene zase stáhnout kalhoty, když je na velkou. No ne, on má přece tu kartičku, co má dělat, že jo, když někam přijde, tak pozdravte, usmějte se a tak dále, no a to nakonec ukazovali i dokonce někde snad, já nevím, na našem mainstreamu samozřejmě ne, ale dostal jsem to po mailu od někoho. Člověk si musí teda stále dát pozor, aby nepřebíral každou hovadinu, kterou mu kdo pošle, ale každopádně bylo zábavné a tam to ukazovali Američani, že teda Biden má skutečně nosí sebou papírovou kartičku, kde má napsáno, co má dělat, jo? Takže já bych se nedivil teda ani těm kalhotám na té místnosti. A to chce kandidovat i v příštích volbním období. Já jsem pro, když bude takhle pokračovat, tak se to tam úplně rozsype a možná, se Američani naštvou, udělají si tam konečně pořádek. Ne. A takové blbce a lumpy vyženou. Další dotaz. Pěkný večer, pánové. Pane Kollere, prosím vás, řekněte mi, jakou hodnost má Norbert Lichtner, tady je napsáno Robert, ale on se jmenuje Norbert Lichtner. Já to nevím. Z Casus Belli, a jaká je jeho vojenská orientace? Nebude on absolvent VAAZ v Brně? Ptá se Bohumír Gruber z Brna. Já ani nevím, kde je Robert Lichtner, musím říct. To je, co dělá Infovojnu. No ale já ho neznám. Já ani nevím, že existuje. Protože on nedělá Casus Belli, on si to pán splet se Slobodným vysílačem, ale tam Norbert Lichtner nefunguje. Takže jdeme dál. Tam, myslím, že tam v tom Slobodným vysílači slovenským, který dělá Casus Belli, tak tam je ten, jak se jmenuje? Korony. Boris Korony. No, to je civil. Ale já se můžu zeptat, to není žádný problém. Takže on se ptal na Norberta Lichtnera. Tak jdeme na další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Martin Pavlík jmenové, Valašské Meziříčí. Prosím vás, pane Kollere, vy jste před časem docela nedávno prohlásil, že válka na Ukrajině je rozhodnutá a že Ukrajina prohrála, že Rusko naprosto jasně zvítězí. Zopakujete to ještě i dneska večer, děkuji za odpověď. Zopakuju to i dneska večer. Další z provokačních otázek. Ale ne, no tak jako když je někdo ovlivněn sledováním České televize a Seznamu,
tou propagandou, tak se jaksi nemůžeme divit. Jako to je přesně jako s těmi raketomety, kdy teda slyšíme neustále, jak teda ti Ukrajinci těmi raketomety ničí Rusy, ale neslyšíme o tom, jak ty ruské raketomety ničí Ukrajince. Stejně je to s těmi drony. Jako kde v našich masmédiích zazní, že každá ruská jednotka má svoje drony. Ne, ta válka dopadne skutečně zničením Ukrajiny a je to lumpárna a svinstvo a já to opakuju stále dokola. Tam se mě vůbec ta válka neměla nechat rozjet. A je to lumpárna ze strany Zelenského, teda jeho šéfů, protože Zelenský je obyčejný šašek, co si budeme namlouvat. A hlavně teda NATO a Evropské unie. Ti všichni měli okamžitě tlačit na to, aby se vojenské akce zastavily, protože když se podíváme na jedné straně na Rusko a Čínu, a na druhé straně ten zmatek a s prominutím bordel, jaký vidíme v Evropské unii a v NATO, tak je to jenom otázka času. Ta válka se může protáhnout ještě nějaký ten měsíc, ale jako stejně to ten výsledek nezmění. A ty hromady mrtvých, to jenom obžalova těch lumpů, kterým jde o to, aby vyvolávali války. Tak teď jsem měl telefonát, teď máme otázku z SMSky. Dobrý večer, co říkáte na dnešní článek na Prima News? No to je dobré, já jsem to taky viděl. Který přináší, poslouchejte pane Kolere, to se zasmějte. Který přináší příběh, já dodávám, to tady není v SMS, to dodávám, já byla tam i fotka, že nějaký ukrajinský dědeček sestřelil brokovnicí, tady píšou flintu, ale byla to dvouhlavňová brokovnice, ruskou stíhačku a dostal medaily. Oni nás snad mají za úplné debily, že nám toto servírují. Dědek. Nebo proč to dělají? Dědek. Takhle, jako, já nevím, teda... Obvykle se stíhačky nepohybují v takových letových hladinách, tím bych asi začal, protože brokovnice má omezený dostřel, což asi ví každý, kdo ji má. To je první věc. Druhá věc, broky. Nedovedu si představit, že by teda dopad broků na bojový letoun ho dokázal sestřelit, možná za první světové války, jo, ale... Dneska je to. Ale to jsme přesně zase u té pitomé komedie, u toho podvodu, který do nás hustí. Jak jsem říkal, babička zahnala hráběmi ruskou divizi. No, ale to jsou hovadiny kolikrát. Ale když vidíte ty lidi, co to vymýšlejí, no, tak se tomu vůbec nemůžeme divit. Ta propaganda je skutečně stupidní a jsme zpátky u té konference, kde jsem byl. Kde jsem říkal, že by se měla začít odborně analyzovat válka na Ukrajině a samozřejmě ne na základě pitomé propagandy. Takže otázku nám položil Honza z něj Nilička, Stýna nad Vltavou, a protože dal dovolit celé jméno, proto jsem si dal záležet, abych to přečetl, neboť já si vážím všech lidí, kteří se nebojí uvést své celé jméno. Ano, tam jsem byl kdysi na pyrotechnickém kurzu a viděl jsem tam osobně, jak se tam potopilo obojživelné vozidlo uprostřed Vltavy. Přesně tam je. Takže máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Eliáš. Já mám dotaz, co pan Koller říkal na tu situaci Turecko s tím s Řeckem. Jak se to tam... Vypadá, že se asi napadnou. Děkuju, nashledanou. Nashledanou. Ono to asi nebude tak úplně divoké, to bude zase jenom vykřikování a vystrkování ramen, ale to je přesná ukázka toho, k čemu je NATO. NATO si nedovede srovnat ani dva svoje státy. Je to ostura, je to lumpárna, jenom bych jako zajímavost uvedl, že v Řecku byly nedávno velké požáry, že? No a tak tam zasahovali vlastně ruské létající čluny Berie v 200 a zásadním způsobem ty požáry eliminovali. Upozorňuji ruské letouny ve státě NATO, zachraňovali životy, zachraňovali majetek a dokonce se mluvilo o tom, že zabránili vyhoření části Athén. Včetně ano. Historické akropole. Takže jsme u ruských letounů Berie v 200. Nazývaných letající bestie. A, to slyším poprvé. No, já jsem to tak četl. A byly tam ty letadla, jsou schopní na jedno naplnění za strašně krátkou dobu dát 12 000 litrů vody. A byly tam ty Rusové, tam byly na pozvání řecké vlády.
Já jsem to Oberjeva viděl teda v akci v Německu, musím říct, bylo to docela pěkný. Já to neviděl nikdy na vlastní oči, jenom na fotce. Dobrý večer, pánové, chci se zeptat, co říkáte, pane Kollere, na novou stranu PRO, kterou vede JUDr. Jindřich Reichl. Děkuji za odpověď, Jiří Šmahel, Cheb Podhrad. Děkujeme, pane Šmahel. Je to možná jedna z reálných alternativ, která by rozšířila, řekněme, spektrum vlasteneckých stran. Uvidíme, co tam bude za lidi. Já doktora Reichla osobně neznám, ale jako podle mého názoru by to mohlo být dobré, neznám dokonce ani teda jejich program. Říkám to zcela na rovinu. Jo. Takže o nich vím strašně málo, neznám zakladatele, neznám partaj, neznám program, ale pokud to bude vlastenecká partaj, která řekne pryč z otroctví v EU, pryč z cizáckých válek v NATO, starejme se především o zájmy naší republiky, tak budu každopádně rád. No a přitom já jsem právě toto sledoval ve všech vystoupeních členů PRO a nikde jsem nezaznamenal, já osobně jsem to nezaznamenal, třeba to někde říkali, ale já jsem to nezaznamenal, ani jednou jsem nezaznamenal, že by hovořili o tom, že by chtěli vystoupit z Evropské unie a z NATO. O tom to oni nehovoří. To je blbý, a mimochodem jsou tam nějaké zajímavé osobnosti v tom PRO, jako když jste je teda slyšel, kromě Reichla? Je tam, takhle nejznámější je pan doktor Reichl a další právník, který za ně kandiduje na Vysočině, myslím, jmenuje se Tomáš Nielsen, ale je to Čech. A je to taky právník. A pak za ně kandiduje jako nezávislá paní advokátka, tedy taky právnička, Jana Zvírtek-Hamplová. A pak jsem se ještě dočetl o jednom méně, jakási paní Petra Redová. To jsou všechno kandidáti za stranu PRO do Senátu. Jinak další neznám. Ano, takže děkuji za informaci. Vidím, že se budu muset podívat a popátrat, aby byl chytřejší. Ano. Můžeme si někdy potom soukromě popovídat. Tak tady máme teďka ze Slovenska někoho, tak já to zvemu. Poslední telefonát dnešního pořadu. Prosím. Dobrý večer do studia. Chtěl bych se opýtat pana Kapala, pardon, nie, pana Kollera. Já si myslím. Či se ještě používá v našich armádách protiraketový systém staršího typu 2K12 kub. Vím, že bol aj modernizovaný, a nevím, či se ještě používá, či je to ještě funkčné. No, protiletadlové systémy KUB jsou ještě ve výzbroji Strakonického protiletadlového pluku. Protože za ně ještě stále není náhrada, mají se teda kupovat, už je teda rozhodnuto, že se mají kupovat izraelské protiletadlové systémy raketové. Ty KUBy tam stále ještě jsou, jak dlouho budou, nevím. Tady byly i možnosti modernizace těch KUBů, částečně se tam modernizovala elektronika. Byly ještě další možnosti modernizace, ty se nerealizovaly. Já asi teda osobně myslím, že by se klidně ještě mohly ty Kuby nechat někde pro zálohy, pokud by to mělo smysl, ta modernizace, a jako doplněk těch izraelských systémů, protože ty už teda o těch je rozhodnuto. Tak vemu poslední SMS-ku, a protože jak se koukám, tak už máme za minutu do konce, takže já vemu tu SMS-ku. Jen co se mi to otevře. Dobrý večer. Ano, tak jak to prezentuje pan Koller, nelze než souhlasit. Teď SPD, jediná šance, jak to posunout. Bohužel, a říkám to opravdu nerad, to začíná nějak páchnout. Ale dovolím si opravdu laickou otázku. Nejsem odborník. Jsou vůbec užitečné jakékoliv zbraňové systémy v epoše hypersonických zbraní? Děkuji za odpověď, Marian K. Severní Morava. No určitě, protože hyperzonickými raketami nemůžete umlátit každého vojáka, to je jenom na specifické cíle. No, to jsou nějaká velitelská stanoviště, letadlové lodě a tak dále. To se nedá od sebe oddělit a hyperzonická zbraň vám nedokáže obsadit území a udržet ho. Já myslím, že to říkal Napoleon, že se dobité území je tehdy, když tam vnikne bota. Bota vojáka. Bota vojáka, no. Takže
Vážení přátelé, pane Kolere, díky opět za skvělý pořad, za skvělý povídání. S vámi to vždycky uteče jako voda. Omlouvám se všem, na které se nedostali s odpověďmi, ale když jsem koukal na ten počet těch odpovědí, teda těch otázek, tak bychom tady, pane Kolere, byli asi tak do půlnoci. Takže... Kasu zbyli dva. Ano, přesně tak. Takže se omlouvám za to. Čas máme omezený. Pane Kolere, děkuju moc. Přeju vám, abyste si užil hezký zbytek léta, protože už prý se má zase asi za 14 dní objevit podzim. Uvidíme. No, oni to meteorologové. Oni to nakecají, že jo. A za 14 dní se ale znova budu těšit, až se uslyšíme. No, každopádně bylo mi ctí jako vždy a přeju všem hodně zdraví a hlavně udělejme všechno pro to, abychom nebyli otroky cizáků. Přesně tak. Dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, to je všechno z dnešního pořadu s panem Martinem Kolerem. A zítra tady bude u nás hostem ve studia Beta, ale vysílaného ze studia Kladna Martina Dukáta, protože ještě nemáme zařízení, to nové, co mi vyhořelo, tak tady bude válečný zpravodaj Milan Zadělák. Doufám, že se k nám dostane, že ho zase nepošle mexická televize, pro kterou natáčí z válečných míst někam, kde se válčí. Takže ode mě to je taky všechno a přeji dobrou noc.